Teďka poprosím Báru Krčmářovou, ministerskou radovou z odboru středního, vyššího odborného a dalšího vzdělávání MŠMT. A to je kolegyně, která má na starosti přijímací zkoušky na střední školy a je nejpovolanější v tuhle chvíli vám říct, co už ministerstvo má za informace pro vás, po případě v jakém časovém horizontu další informace dostanete. Já moc děkuji Báře, že se k nám dneska připojila a že nám tady odprezentuje to, co je potřeba k přijímacím zkouškám. Tak, dobrý den, já děkuji za slovo a děkuji samozřejmě za pozvání. Já moc ráda odprezentuji, co mám připravené, nicméně pro ty, co třeba se účastnili konference v minulém roce, tak toho až tolik nového neřeknu, protože bohužel ty legislativní změny, které už jako dlouhé měsíce chystáme, ohledně přijímání žáků z zahraničí, tak se zatím ještě pořád nepodařilo projít tím legislativním procesem a jak vlastně už zmiňoval i pan vedoucí Pohořelý, tak my jako velmi doufáme, když jsme doufali, že už budou platit od tohoto letošního roku, tak doufáme, že budou platit od toho dalšího školního roku. A já samozřejmě ty změny opět připomenu a doufáme, že už teda projdou v tom znění, v jakém jsou aktuálně navrženy. Takže se vracím k legislativnímu ukotvení. Stále tedy platí to původní znění paragrafu 20 odstavec 4, které se tedy již asi si troufám říct několik let pokoušíme změnit, protože není úplně jako přesné ten výklad toho znění je poměrně různorodý a setkáváme se prostě s různými přístupy a hlavně je jako hodně nekomfortní pro uchazeče, kteří přijdou zejména teda do 9. ročníku základní školy do České republiky nově, a tím, že teda přijdu do 9. ročníku a nastoupí do české základní školy, tak ztrácí nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka, což samozřejmě všichni chápeme, že je jako poměrně nespravedlivé a je pro ně jako velmi těžká situace. Ale pro tento školní rok toto znění ještě pořád platí, to znamená, že na to prominutí zkoušky z českého jazyka mají nárok pouze osoby, které již předchozí vzdělání proběhlo mimo území České republiky. Nemají tedy nárok ani uchazeči, kteří se vzdělávají třeba v mezinárodních školách na území České republiky. V loňském roce asi většina z vás tuší, že se jakoby poměrně zásadně proměnilo systém přijímání přijímacího řízení do středních škol. V souvislosti s tím tedy vznikl i nový prováděcí předpis, je to vyhláška 422 z roku 2023, která ale v podstatě v té oblasti přijímání uchazečů z zahraničí převzala to původní znění a jenom upřesňuje znění paragrafu 20 ve školském zákoně, to znamená, říká, kdo konkrétně má nebo za jakých podmínek se potom přistupuje při prominutí té zkoušky z českého jazyka k uchazeči a jakých částí té přijímací zkoušky se to týká. To znamená, netýká se to jenom zkoušky, která se jmenuje český jazyk, ale jsou to i vlastně všechny části školní přijímací zkoušky, která obsahuje nějakým způsobem ověřování češtiny. To znamená, může to být i třeba všeobecný přehled, pokud ta škola má ve své školní části a ty části, které by se vyloženě zaměřovaly na gramatiku nebo na nějaké ověřování třeba i české literatury a tak dále, tak tyto části by měly být z té školní zkoušky vyloučeny. Co se týče toho navrhovaného znění odstavu paragrafu 20, paragrafu 20 odstavce 4, tak to znění je v podstatě od počátku stejné. My jsme navrhovali to znění ve formě, aby se posuzovaly 4 roky, které v podstatě předcházejí té přijímací zkoušce, a z těchto 4 let aby se posoudil počet let,
vzdělávání v zahraničí a pokud to budou 2 a více let, tak potom ten uchazeč má nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka. To znění je trošku složité, tím, že přijímací zkouška je v polovině školního roku, tak bylo potřeba to nějakým způsobem definovat, nakolik se do toho počítá i teda ten daný školní rok, ve kterém se ta přijímací zkouška koná. Takže to znění může vypadat, které tady vidíte, může vypadat trošku složitě, ale v podstatě ten význam je ty 2 roky posuzované ze 4 let, včetně teda toho roku, kdy se ta školní přijímací zkouška koná. Ten pod A vlastně znamená, že to dítě nebo ten uchazeč je ten rok ještě v zahraničí, k tomu ještě jeden rok předtím byl v zahraničí a posuzují se teda 3 roky předcházející školnímu roku, kdy probíhá přijímací zkouška. Ten bod B znamená, že ten uchazeč už je v České republice. To znamená, že v tomto roce vlastně není v zahraničí a posuzují se tedy 2 roky dalších 3 let před tím rokem, ve které probíhá přijímací zkouška. Účinnost, jak zmiňoval pan vedoucí, je navrhnutá i v celém tomto paragrafu od 1.9.2025. Pevně doufáme, že tentokrát už se opravdu podaří tu novelu, jakoby, aby prošla tím legislativním procesem, aby se opravdu podařilo toto znění nějakým způsobem zakomponovat. Ještě pro vaši informaci, co se týče, sice to netýká tohoto tématu, ale možná to někoho bude zajímat, v tom paragrafu 20 odstavec 4 se řeší i maturitní zkouška nebo posuzování úlev u maturitní zkoušky, tak jenom krátká informace, že co se týče těch maturitních zkoušek, tak tam došlo také ke změně. Původně se v podstatě posuzovaly 4 roky v zahraničí z 8 předcházejících, a nyní se tato lhůta poměrně významně zkracuje na 2 roky. Takže bude stačit prostě, když uchazeč byl 2 roky v zahraničí, aby měl nárok na úlevy u maturitní zkoušky. Tak, budu pokračovat. Tak, co se týče uchazečů s dočasnou ochranou, to znamená zejména uchazeče z Ukrajiny, jejich přijímání řeší na základě zákona Lex Ukrajina opatření obecné povahy, bylo vydáno už i v minulém roce. V letošním roce to znění tohoto opatření obecné povahy určitě uvažujeme to opatření i pro letošní rok vydat. Jenom pro vaši informaci, docházelo k poměrně složitému procesu a k mnoha úvahám, jakým způsobem nastavit podmínky a jakým způsobem jakoby omezit nebo definovat tu skupinu uchazečů s dočasnou ochranou. První úvaha byla taková, že by jsme kopírovali vlastně zákon Lex Ukrajina, který, jak už také bylo zmíněno, má ta opatření omezena na uchazeči, kteří jsou tady méně než 12 měsíců. Potom se nám toto opatření zdálo hodně přísné, i vzhledem k tomu, že ti uchazeči dosud mohli mít, jak říkáme, vypnuto RVPčko, to znamená prostě upravený rámcový vzdělávací program a nemuseli se vzdělávat ve všech předmětech. Takže potom ta úvaha směřovala k tomu, že to bude omezeno na uchazeči, kteří jsou tady méně než 24 měsíců, aby to víceméně kopírovalo ten návrh školského zákona, o kterém jsem hovořila před chvílí. A potom dalšími úvahami se došlo k tomu, že v podstatě i těch 24 měsíců asi není úplně dostatečné v tuto chvíli. Další komplikace byla v tom, že těch 24 měsíců by se poměrně složitě prokazovalo, bylo by to pro ředitele střední škol jako komplikované, jako zjistit tu pravou délku, takže jsme v podstatě došli k délce 36 měsíců. A 36 měsíců znamená, že víceméně ty úpravy budou opět plošné, protože ten konflikt na Ukrajině vznikl v roce 2022, na jaře v roce 2022, to znamená,
Ti uchazeči sem začali přicházet někdy v březnu 22 a těch 36 měsíců by končilo někdy v březnu 2025, což je zhruba průběh nebo polovina přijímacího řízení, polovina toho procesu. Tím pádem by to bylo samozřejmě zase opět nespravedlivé. Někdo by přišel trošku měsíc později, už by nárok neměl. Takže v tuto chvíli, ale ještě to opatření obecné povahy neprošlo v té finální podobě tím schvalovacím procesem, ale v tuto chvíli velmi pravděpodobně ta opatření budou opět tedy plošná pro všechny uchazeče s dočasnou ochranou. V příštím roce předpokládáme, že už bude tedy platit ta novela školského zákona a tím pádem by se na ně vztahovalo těch 24 měsíců, tak jako na všechny uchazeče z zahraničí. My se snažíme samozřejmě ta opatření dělat nějakým způsobem spravedlivá i vůči ostatním cizincům, kteří v tuto chvíli ty nároky mají nastavené poměrně přísně. Na druhou stranu musíme uvažovat tak, že ti uchazeči s dočasnou ochranou sem nepřišli úplně dobrovolně a proto je tedy potřeba jim ta opatření nějakým způsobem ještě jakoby ulehčit. Takže já jenom připomenu, jaká ta opatření byla. Budou v letošním roce pravděpodobně stejná, z největší pravděpodobností budou tedy stejná jako v loňském roce. To znamená, že ti uchazeči s dočasnou ochranou budou mít na žádost, to znamená, musí si dát žádost, nárok na provinutí zkoušky z českého jazyka. Pokud tu žádost nedají, tak zkoušku z českého jazyka konat budou, ale budou mít navýšený čas o 25%. Dále tedy na žádost budou moct konat jednotnou přijímací zkoušku z matematiky v ukrajinském jazyce. Mohou si dokonce vybrat, jestli ji budou konat v obou těch termínech, na které mají uchazeči nárok, nebo ji budou konat jenom v jednom termínu a v druhém termínu ji budou konat v českém jazyce a potom se jim tedy počítá lepší výsledek samozřejmě i v kombinaci matematika v českém jazyce, matematika v ukrajinském jazyce. A jak už jsem tedy zmínila, pokud nějakou zkoušku konají v českém jazyce, tak mají automaticky nárok na prodloužení času o 25% a překladový slovník. Je to víceméně úleva pedagogicko-psychologickým poradnám, aby nemuseli jako formálně jakoby dělat vyšetření a psát doporučení, když ten uchazeč zcela zjevně ten navýšený čas potřebuje. Zůstává tam ta možnost pro ředitele střední škol, že mohou i školní přijímací zkoušku připravovat v ukrajinském jazyce, ale samozřejmě tato možnost se příliš nevyužívá, protože ti ředitelé samozřejmě nemají úplně příležitost nechávat si překládat své školní zkoušky do ukrajinského jazyka. Důležité je zmínit, že pokud tedy ten uchazeč nemá dočasnou ochranu, už například má trvalý pobyt, těch uchazečů je samozřejmě čím dál více, že nějakým způsobem se jim podaří přejít do jiného režimu než té dočasné ochrany, tak všechny tyto nároky ztrácí. Je to pro ně mnohdy nepříjemné, ale nedá si nic dělat, ta hranice se prostě musí někde udělat a je učiněna prostě touto podmínkou. To znamená, tento uchazeč nikdy nemůže konat jednu zkoušku z matematiky v ukrajinském jazyce, musí vždycky konat v českém jazyce, ale může samozřejmě navštívit pedagogicko-psychologickou poradnu, která mu může navýšit čas, případně mu doporučit nějakou podporující osobu a nějaké další podmínky, které uzná za vhodné. Tak tady zmíním pro ty uchazeče ze zahraničí, vlastně které doklady navíc oproti jiným uchazečům musí přikládat k přihlášce v době tedy podávání přihlášky. Takže ten uchazeč ze zahraničí obecně, nejenom uchazeči s dočasnou ochranou, musí samozřejmě vždycky prokázat, že to jejich předchozí vzdělání proběhlo v zahraničí. V předchozích letech tato podmínka byla poměrně jednoduše splnitelná, protože zákon říkal jednoznačně, že se k přihlášce přikládají dvě poslední vysvědčení z základní školy. Tato podmínka už byla zrušená. Nyní je v podstatě dobrovolné na ředitelích středních škol, zda budou chtít předchozí vysvědčení nebo nebudou chtít předchozí vysvědčení. To znamená, ten uchazeč to musí prokázat nějakou
jinou formou. Ta forma může být buď volná, to znamená úplně jednoduše napíše škola, potvrzujeme, že ten a ten uchazeč nebo ten a ten žák se u nás od tolikátého do tolikátého vzdělával a bude tam razítko zahraniční školy. A nebo to samozřejmě tak jako dříve mohou být kopie vysvědčení z toho předchozího vzdělávání, ze kterých je zřejmé, že ten uchazeč se vzdělával v zahraničí. Vždycky to musí být samozřejmě přeložené do českého jazyka, pokud ředitel nesdělí, že to nepotřebuje, to znamená, pokud je to v angličtině, tak to velice často samozřejmě ředitelé nepotřebují, ale pokud je to v jiném jazyce, tak je pro ně potřebné tomu rozumět. Ten překlad nemusí být už úřední, to znamená, může si to rodič sám přeložit, napsat a přiložit to k tomu potvrzení řediteli. Ředitel potom chce originál pouze v případě, že nějakým způsobem nedůvěřuje například tomu překladu nebo té kopii toho potvrzení. To už jsem zmínila. Samozřejmě pokud součástí kritérií k přijímacímu řízení je vysvědčení, což i když už to není povinná příloha, tak velice často toho ti ředitelé nadále využívají tak jako dříve, tak samozřejmě kromě těch originálních vysvědčení, respektive kopií originálních vysvědčení v tom cizím jazyce, tak musí uchazeč přiložit i překlad těch vysvědčení tak, aby tomu prostě ten ředitel školy rozuměl. Opět samozřejmě ten ředitel může sdělit, že to nepotřebuje. Co se týče převodu známek, tak jenom připomínám, že převod známek nedělá ten uchazeč, dělá to ředitel střední školy. Ten uchazeč nebo například teda jeho zákonný zástupce, tak samozřejmě může tomu řediteli nějakým způsobem pomoci, protože to zahraniční prostředí zná, tak může ho třeba nasměrovat nebo mu ukázat nějakou převodní tabulku nebo nějakým způsobem třeba oslovit ambasádu, aby tomu řediteli střední školy pomohlo, protože pro ně je to samozřejmě složité se v tom orientovat, ale pořád ta povinnost zůstává na řediteli střední školy, aby převedl ty zahraniční známky, nebo i když jsou to procenta, nebo ať je to prostě slovní hodnocení, což je samozřejmě nejvíce komplikované, tak pořád to musí zajistit ten ředitel střední školy. Na stránkách NPI je z většiny těch nejčastějších zemí, tak tam ty převodní tabulky už jsou hotové, takže to je samozřejmě pro ředitele veliká pomoc. Tak, pokud ten uchazeč ze zahraničí chce požádat o prominutí zkoušky z českého jazyka, ne vždycky to chtějí ti uchazeči, někdy třeba mají pocit, že jim pomůže ten český jazyk si vykonat, aby získali nějaké body, ale samozřejmě ve většině případů je to pro ně výhodné, tak musí přiložit žádost. Na tu žádost, a to se teda týká i uchazečů z Ukrajiny nebo s dočasnou ochranou, tak máme vytvořené formuláře, ale ty formuláře nejsou povinné, mohou využít i jakoukoliv volnou formu. Pokud uchazeč požádá o prominutí zkoušky z českého jazyka, tak je důležité zdůraznit, že se to vždycky týká té celé jednotné přijímací zkoušky. To znamená, na rozdíl od té žádosti například o konání zkoušky z matematiky v ukrajinštině, někdy v jednom termínu může uchazeč konat v českém jazyce a v jednom v ukrajinském jazyce, tak tady musí vždycky na oba ty termíny buď tu zkoušku konat, nebo ji nekonat. Ale týká se to pouze tedy jednotné přijímací zkoušky. Naproti tomu, pokud si dá uchazeč například jeden maturitní obor a dva obory nematuritní, kde se jednotná přijímací zkouška nekoná, a u těch nematuritních se koná školní přijímací zkouška, tak tam už se to může rozmyslet. Může klidně na jeden z těch nematuritních oborů si požádat o prominutí zkoušky z českého jazyka a na druhý nemusí. Třeba to nějakým způsobem pro něj může být výhodné. Takže jenom zdůrazňuju, že to prominutí zkoušky z českého jazyka se vždycky týká obou termínů jednotné přijímací zkoušky. Školní přijímací zkoušky, ty už nejsou součástí systému a tam už si to může ten uchazeč a respektive i ti ředitelé nějakým způsobem dohodnout individuálně. Co se týče uchazečů s dočasnou ochranou, tak ti navíc v podstatě teda mají nárok na základě toho opatření obecné povahy, na základě zákona Lex Ukrajina.
tak mají nárok předchozí vysvědčení, nahradit čestným prohlášením. Tento nárok pořád trvá, vyplývá ze zákona Lex Ukrajina. Pokud ta vysvědčení, která ředitel školy vyžaduje, tak nemají k dispozici, tak to mohou nahradit čestným prohlášením. Těch uchazečů samozřejmě už by nemělo být mnoho, protože většinou se vyžadují dvě, maximálně tři předchozí vysvědčení, takže těch uchazečů už by se to úplně nemělo týkat. Pokud ta vysvědčení mají, tak zase platí stejná podmínka, dávají originál nebo okopírovaný originál a jejich překlad. Navíc tedy mohou dávat žádost o konání jednotné zkoušky z matematiky v ukrajinském jazyce, kde tedy ale musí vždy uvést, jakého termínu se to týká, jestli prvního, druhého nebo obou. Ten formulář, který ministerstvo vytvořilo, tak je tomu přizpůsobený, takže tam je toho z toho zřejmé. Pokud podávají přihlášku elektronicky, tak tam jenom zaškrtávají velice jednoduše, v kterém termínu nebo kterého termínu se to týká. No a jak jsem říkala, mohou požádat i o konání školní zkoušky v ukrajinském jazyce, ale pouze pokud ji ředitel školy nabízí. Nemohou samozřejmě říct, já chci dělat zkoušku v ukrajinském jazyce, aniž by ten ředitel střední školy měl připravenou počítal s tím. Vždycky jsou to tedy prosté kopie, nebo je to nějakým způsobem ofocené nebo zdigitalizované, nemusí to být originály. Ale ty originály veškerých těch potvrzení a žádostí musí mít uchazeč vždy u sebe, protože ředitel střední školy vždycky má nárok si ten originál vyžádat na základě svého uvážení. Tak co se týče rozhovoru, už jsem to několikrát zmiňovala, ta legislativa konkrétní formu rozhovoru nějakým způsobem nespecifikuje. Je vždycky ale důležité zmínit, že ten rozhovor se vždycky týká nebo vztahuje k tomu konkrétnímu oboru vzdělání. To znamená, pokud se uchazeč hlásí na několik různých oborů vzdělání, tak se ty rozhovory nepřenáší mezi jednotlivými středními školami a každý obor, dokonce i když je to na jedné střední škole, tak každý obor by si měl vlastně konat ten svůj rozhovor, který je zaměřený na ten konkrétní obor vzdělání. Tak, neposuzuje se znalost českého jazyka v celé své šíři, s tím to souvisí s tím, co jsem řekla. Samozřejmě je asi logické, že se ten rozhovor vztahuje k nějakým obecným tématům, ale to gro toho rozhovoru by mělo směřovat k tomu danému oboru vzdělávání a ke slovní zásobě, která směřuje k tomu danému oboru vzdělávání. Na druhou stranu ale nesmí ty otázky přesahovat rámcový vzdělávací program. To znamená, že například pokud tedy uchazeč dělá pohovor na kuchaře, tak už tak by nemělo se po něm chtít nějaké konkrétní postupy nebo recepty, které se třeba bude učit až potom v rámci toho vzdělávání. Musí se to týkat základní školy. Doporučujeme samozřejmě, aby ten rozhovor se vždycky konal komisionálně. Je to z toho důvodu, že samozřejmě se setkávají krajské úřady s odvoláními týkající se rozhovorů v tom smyslu, že nebyl úplně fér, spravedlivý, byl neadekvátní, tak je vždycky vhodné, aby se účastnilo více pedagogických pracovníků a samozřejmě, aby z toho rozhovoru byl učiněný záznam, který bude všemi těmi pedagogickými pracovníky podepsán. A je to určitá jako záruka objektivity výsledku. Tak tady jsou nějaké zásady, jak při tom rozhovoru postupovat, to je asi zřejmé, prostě přizpůsobit úrovni slovní a jazykové toho daného uchazeče. Není možné předpokládat, že ten uchazeč bude rozumět tak jako rodilý mluvčí. Tak co se týče vlastních metodických materiálů k tomu rozhovoru, my jsme v loňském roce udělali takový nějaký základní návod, kde jsme popsali nějaká základní témata nebo nějaké jakoby návrhy, jak by ten rozhovor mohl vypadat. Byl tam, nebo respektive ten metodický materiál ještě v tuto chvíli je na našich webových stránkách, které jsem tam uvedla, tak je tam pořád uvedený. Samozřejmě
stále možné ho úplně využívat. Navrhovali jsme, aby se například ten uchazeč vytáhl nějaký obrázek, který se tam vztahuje k tomu oboru vzdělání a ten popisoval, nebo aby si vytáhl nějaké téma ten, a to téma popisoval, aby třeba napsal několik slov k určitému tématu. Nicméně s zástupci MPI jsme se v letošním roce dohodli, že se tomu materiálu budeme věnovat zásadně více, protože střední školy si stále stěžují, nebo je to pro ně velmi těžké ten rozhovor vést a vést ho objektivně a také, aby jsme jako nastavili určitou kvalitu a určitou srovnatelnost mezi jednotlivými školami, protože se setkáváme s tím, že prostě uchazeč třeba na jedné škole projde úplně bez problému a na druhé škole selže a není to úplně tím, že by ty jeho znalosti neodpovídaly, ale prostě ty nároky těch škol jsou různé. Takže jsme se dohodli, že ty metodický materiál nebo metodické doporučení poměrně zásadně jako zpřesníme a rozšíříme. Je to věc, nebo je to téma, na kterém aktuálně pracujeme do konce kalendářního roku. Doufám, že bude hotový celý ten metodický materiál. Určitě bude k dispozici na stránkách MPI i na stránkách ministerstva. Ta naše úvaha šla tím směrem, že jsme se v podstatě všechny obory, takhle, rádi bychom pokryli veškeré obory vzdělání, které jsou v nařízení vlády. Nicméně ono jich je samozřejmě velké množství a není v našich silách, v silách nikoho dělat samostatný a specifický návrh pro každý z těch uvedených oborů vzdělání. To znamená, v první fázi jsme se pokusili ty obory vzdělání z nařízení vlády se skupit do pěti takových okruhů, které tady vidíte. Nějakým způsobem logicky jsme se tedy snažili dát do těchto skupin a odborníci tedy, kteří tomu rozumí, tak v podstatě na těchto pět skupin udělají, nebo doufáme, že se podaří vytvořit pět takových jako samostatných metodických doporučení nebo metodických materiálů, které by se vztahovaly k těmto pěti skupinám, byly by specifické a střední školy by je mohly tedy využít u toho svého vedení rozhovoru. Budeme jako velmi rádi, nebo budeme určitě doporučovat, a i Česká školní inspekce bude velmi kvitovat, pokud se budou tyto materiály a tento způsob vedení rozhovoru využívat, protože tím se samozřejmě zachová určitá objektivita a jak jsem zmiňovala, prostě zabrání se nějakým pocitům křivd a nespravedlností. Určitě ještě ve spolupráci s MPI bude vyhlášen jeden seminář, který se bude speciálně věnovat tomuto metodickému dokumentu, kde více představíme z pedagogického hlediska, jakým způsobem s tím materiálem budeme moci pracovat a ukážeme vám tedy, jaké jsou všechny možnosti a jak to bude vypadat. Takže jenom pro vaši informaci v tuto chvíli mělo by to být těchto pět okruhů. Tak, co se týče termínu toho rozhovoru, tak ten v podstatě řeší jednak zákon a jednak vyhláška. Rozhovor by se měl konat víceméně v období, které je stanoveno pro školní přijímací zkoušku. Je to prostě školní část přijímání. Nově od toho minulého školního roku vyhláška stanovuje termín pro školní přijímací zkoušky od 15. března do 23. dubna. To znamená, že v tomto období by se někdy měl ten rozhovor konat. Samozřejmě nejčastěji se koná v den buď té jednotné přijímací zkoušky nebo školní přijímací zkoušky, kdy ostatní děti konají tu vlastní zkoušku, tak ten uchazeč může konat rozhovor, ale ne vždycky to ta škola organizačně je schopná pokrýt. To znamená, v celém tomto období může uchazeč být k tomu rozhovoru pozván. Ten konkrétní termín potom zjistí z pozvánky, která je uchazeči zaslána.
Tam se samozřejmě ten uchazeč dozví konkrétní termín, místo, pomůcky a měl by se dozvědět i nějaké konkrétnější informace, které se toho rozhovoru týkají. Ty konkrétnější informace by ale nicméně měly být součástí už i vyhlášených kritérií. Tam právě může být napsáno, že škola bude vycházet z toho metodického materiálu ministerstva NPI, a tím pádem pro uchazeče bude jako zřejmé a mnohem jednodušší se na ten rozhovor připravovat, protože prostě bude vědět, co ho jako může, nebo co může očekávat. Ta pozvánka podle současné legislativy se má posílat 14 dní před konáním, nebo nejpozději 14 dní před konáním té zkoušky. V současné době se uvažuje, nebo je v nějakém procesu ještě novela vyhlášky k přijímacímu řízení. Tato novela, jenom pro vaši informaci, možná už jste se k vám ta informace dostala, počítá s některými úpravami v termínech, které oproti loňskému roku, protože se samozřejmě zjistilo, tím, že to bylo nové, tak se zjistilo, že některé termíny jsou příliš napjaté a pro střední školy velmi obtížně zvládnutelné. Takže jedna z těch změn, o které se uvažuje, ale vůbec vlastně zatím nedokážu říct, jestli k ní skutečně dojde, je, že by se termín pro podávání přihlášek posunul z 20. února na 15. února. A proto, aby tedy ta plynulost toho procesu byla zachována, tak je potřeba ten termín pro zasílání pozvánek zkrátit ze 14 dnů na 10 dnů. Ale zatím opravdu nedokážu říct, jestli tato legislativní změna projde. Každopádně prostě z pozvánky se uchazeč vždycky ty informace dozví. Je nejjednodušší, když uchazeči podávají přihlášku elektronicky, protože ta pozvánka jim samozřejmě přijde messengerem v tom elektronickém systému IPSI a hned se k ní dostanou, tak jako v e-mailu. Pokud podávají listinnou formou, tak potom musí čekat na poštu a se všichni víme, že ta pošta neúplně funguje, takže se může samozřejmě stát a bohužel se to v loňském roce stávalo, že uchazeči tu pozvánku prostě nedostali včas. Tak, co se týče výsledku toho rozhovoru, vždycky to zdůrazňuji, výsledkem nejsou nikdy žádné body. Ty body si může škola stanovit nějakým způsobem interně nebo nějaké okruhy bodů, ale jakoby oficiálním výsledkem, tím prezentovaným výsledkem rozhovoru je vždy to, jestli uchazeč u toho rozhovoru uspěl nebo u toho rozhovoru neuspěl, ano, ne. Pokud uspěl, tak v tom přijímacím řízení dál pokračuje. Pokud neuspěl, tak i kdyby všechny ostatní části té jeho přijímací zkoušky byly excelentní, tak bohužel na ten obor vzdělání nikdy nemůže být přijat. Potom, když ředitel střední školy zasílá to finální pořadí do systému, na základě kterého jsou uchazeči rozřazeni do jednotlivých škol, tak pokud uchazeč neuspěje u rozhovoru, tak je v kategorii uchazečů, kteří nesplnili kritéria přijímacího řízení a do té dané školy nebo respektive oboru vzdělání ten uchazeč nikdy nemůže být přiřazen. Pokud uchazeč u toho rozhovoru uspěje, tak se pracuje s takzvaným redukovaným pořadím. To znamená, že Cermat, pokud se koná, pokud mluvíme o jedné přijímací zkoušce, ale nebo pokud se to netýká jedné přijímací zkoušky nebo respektive maturitního oboru vzdělání, tak si to musí vytvořit sám ředitel školy, tak si vytvoří redukované pořadí. To znamená, udělá pořadí z uchazečů, ze všech uchazečů bez té zkoušky z českého jazyka. Nebo případně i jenom částí zkoušky z českého jazyka. Takže udělá jedno pořadí, potom udělá druhé pořadí jenom uchazečů, kteří nejsou ze zahraničí, to znamená, kteří jsou ze všech částí té přijímací zkoušky. A postupně zařazuje ty uchazeče z toho redukovaného pořadí do tohoto pořadí těch uchazečů z České republiky. To znamená, pokud je uchazeč v redukovaném pořadí na nějakém místě, tak se prostě zařazuje do toho správného pořadí na to stejné číslo. A ostatní uchazeči se posouvají.
Myslím, že už jste se s tím všichni setkali, tak není potřeba se s tím nějakým způsobem více zabývat. Kdybyste měli k tomu dotazy, tak samozřejmě jsem k dispozici. A to je ode mě v tuto chvíli všechno.